Lidi, jsem rád, že po takové dlouhé době otevíráme tohle video s něčím jako tenhle nadpis, ale je to pravda. Nějakému hackerovi se podařilo prorazit přes všechny moje obrany a dostal jsem mi na účet. Já nevím, jak vám to mám jinak říct, tam nemám žádný výmluvy pro to, absolutně nechápu, jak se to stalo, nechápu, proč se to stalo a proč zrovna já. Každopádně, mohl bych vám vysvětlit, co se vlastně stalo, protože většina z vás si myslí, že jsem kanál prodal. A což mě přijde teda, lidi, já chápu, jo, nejsem tady aktivní, ale já takovou lásku svoji prodat někdy v životě, nikdy, radši to, nechci, já jsem říct smazat, ale to taky jako nechci, prosím vás, začneme od začátku, bylo krásných 7 hodin 30 minut ráno, řekl jsem si, že si přivstanu, půjdu spát brzo, abych šel třeba, já nevím, do posilky a najednou boom, kanál se jmenuje, já ani nevím jak počkat, Tesla Official. Jmenuji se Tesla Official, oba dva kanály, jo. A i český, a i anglický, prostě přejmenoval tenhle hacker na Teslu a dal to jako oficiální stream Elona Muska, který tam prezentoval něco, já nevím, o SpaceX, prostě naskládal tam třeba 3 streamy na sebe a já jsem ten stream neviděl, přiznám si, hned jsem to smazal samozřejmě, jak jsem se dostal na kanál, mě moc ani nezajímalo, co to vlastně je, hlavně ať se to tam už prostě není, protože mě to prostě přišlo divný. Dostanu se samozřejmě i k tomu, jak se mu to povedlo, což mě taky přijde celkem bizar. Každopádně, stream běžel 4 hodiny. Jo, on to byl vymakaný. Hacknul můj kanál ve 3 hodiny ráno, nejspíš si to připravil, protože věděl, že v Evropě se prostě ve 3 hodiny ráno spí. Já většinou ve 3 hodiny nespím, zrovna vychytal dobrý den, bohužel. Mimochodem, když už mluvíme o tom, že se přejmenoval na Teslu, změnil mě samozřejmě i loga místo mýho krásného obličeje, který rozhodně není vyfotoshopovaný, tak dal tečko. Mimochodem, to tečko tam furt je. Já nevím, jak to dělat. Prostě samozřejmě řešil jsem to se supportem, všechno jako vrátili do původního stavu, ale jak vidíte, třeba Tesla tam prostě je. Já nevím, jestli tam vidíte vy. Když rozkliknete kanál, tak už tam ta Tesla není, je tam už zas opět můj krásný obličej, na který jste se určitě všichni těšili. A další věc je, že smazal kupu videí. Kupou myslím 2000. 2000 videí. Teda nesmazal je, dal jenom soukromí, což asi díky, že přesně nesmazal jak třeba 7 let života, jo, ale musím to postupně všechno nahodit zpátky, jo. To ono, bohužel v YouTube nejde nahodit 2000 videí naraz, takže to musíte jít prostě třeba po 30, po 50. Ono to netrvá až tak dlouho, ale já za chvilku odjíždím, zrovna to vyšlo opravdu krásně a zítra se vrátím, takže myslím si, že na začátku týdne už uvidíte svoje krásné videa staré, kterých tam je. Přiznám si, poslední dobou ne tak moc, to je další věc, který jsem se chtěl dostat, ale ještě teda, aby jsem zakončil to hackování, tak nevím, jak se mu to povedlo. Kanál má všechny zabezpečení, co může mít, jo? Takže když třeba se přihlasujete na Gmail, tak musíte na mobil nacvakat ten kód, který vám to vyplivne. On tady tohle nepotřeboval, prostě z ničeho nic se lognul na účet, změnil autentikační kódy. V mobilu to akorát poplo, jakože se změnili autentikační kódy a prostě přihlásil se ten týpek z jiný iPady. Nevím, jak se mu to povedlo, asi nejspíš je nějaká, nechci říct jako chyba v YouTube, samozřejmě, to bych se žádné dovolil, prosím, nesmazat kanál. Nejspíš tam asi využil nějakého bugu, nebo nějakýho loopu, prostě přes který se to dá obejít. A se nahlásil, že ztratil autentikační kódy, že sehnal někde heslo. Myslím si, že se to asi nejspíš YouTube mě nic neřekl k tomu, ani Google, jako jak se to vlastně stalo, jak se vůbec dostal k těm údajům, ale nejspíš to bylo asi z nějaký hry, typuju. Nebo prostě z nějakého souboru, co jsem stál někde. Nevím, lidi, já přísahám, já nechodím na žádný divný stránky, pro boha. Takhle, moje teorie je, že obecně hraju třeba hodně na druhém kanále indie hry. Jo, to jsou takový ty startup hry, kde máte, tady jsem to taky hrál hodněkrát, jako kdyby takový basic hry, jo, kde nemáte pomalu ani menu a nic takového, nejspíš možná něco z toho bylo zainfikovaného. Ono většinou stačí, že ten soubor jenom stáhnete do počítače a už vám to jako kdyby infikuje kompol a už vám to stáhne všechno. Vy vlastně nemusíte ani otevírat nic, jo? A mám pocit, že nechci kecat, já nejsem ajťák, ale nejspíš existuje i jako způsob hacknutí, že jenom otevřete nějakou stránku internetovou a potom vám to už dostane vir do komplu. I když máte samozřejmě antivirus, jo? Já nejsem blbej, i když jako kdyby to vypadá, že já chápu, že jsem youtuber, ale takový ty základní věci si samozřejmě hlídám. Vždycky jsem se, neříkám těm lidem smál, ale přišlo mi to divný, že se to prostě velkým kanálům stane, jo? Třeba kanál, co má 10 milionů, nejsem jediný, který mu se to děje, děje se to prostě velkým kanálům. Vždycky jsem říkal si, jak se jim to problém může stát. A já sám nevím. Vůbec nevím, co se stalo. Každopádně, všechno je zpátky. Tady tohle bylo teda hodně hektický video. A chtěl jsem, jak říkám, dát nějaký video ještě z Ameriky, nějaký pokeci, aby jsem vám řekl, jaké to vlastně všechno bylo. A když už teda mluvíme o té Americe a o uploadování lidí, já si uvědomuji, že
poslední dobou to nebylo úplně žhavé a pokusím se, mám, je toho teďka samozřejmě strašně moc, jelikož jsem youtuber, každopádně doufal jsem, že vám jako po měsíci dohodím něco zábavnějšího než video o tom, jak se moje stránka proměnila v Elona Muska, ale bohužel jsme tady a všechno by mělo být teda každopádně zpátky, jak říkám, a dokonce tam jsou ještě videa z Forestu, který bych rád dotočil, i když to nevypadá, protože nechci dopadnout jak ment, jo, který to má v polovině nedodělané, rád bych aspoň nějakou sérii dotáhl, jo, já vím, že si furt do mě rejpete, že nic nedodělám dokonce, takže tady bych tohle rád spravil. Lidi, díky moc, že jste se dívali a snad se uvidíme velmi brzo. Jo, a jak říkám, postupně se, jestli tam nějaký videa chybí, postupně se tam začnou zase objevovat na tom kanále, myslím si, že během příštího týdne už tam většina by samozřejmě měla být. Dobrý, díky moc a mějte se fanfárově, asi. Čus!